Jiří Dienstbier je v těchto volbách jediným kandidátem moderní levice a té patří budoucnost. Jiří Dienstbier pro mě symbolizuje potřebnou změnu. Má moji důvěru. Jirka je stejně dobrý, jako byl jeho otec. Platí, že jablko nepadlo daleko od stromu. Podporuji Jiřího Dienstbiera pro jeho kategorický nesouhlas s privatizací zdravotnictví. Jiří Dienstbier by byl prezidentem prosazujícím úctu k právu a rovnost lidí před zákonem. Chci zvolit prezidenta, ne bezbarvého úředníčka nebo stařičkého mocnáře. Pana Dienstbiera bych volil proto, poněvadž je to zlom v generaci. Jirka Dienstbier zastává sociální postoje a to je mi velmi blízký. Budu volit Jiřího Dienstbiera. Chci prezidenta, který ví, že lidé potřebují sociální jistoty. Ve stáří, v nemoci i v nezaměstnanosti. Děkuji vám za podporu. Využijeme prezidentské volby ke změně. Společně ji dosáhneme. Podpořte Jiřího Dienstbiera i vy. Zvolte si prezidenta s čistým štítem.